Osobnost Richarda Wagnera je pro mě fascinující z mnoha důvodů. Už od dětství jsem se seznamoval s jeho mýty, legendami, s principem grálu, spojením mužského a ženského principu, grálem, jednotou růží. A tady jsem namaloval Wagnera jako takového velekněze grálu, který otvírá ten vnitřní vesmír těch svých mýtů svým posluchačům skrze svou fascinující, úžasnou hudbu, velmi inspirativní, která mě třeba inspirovala k malířským performancím na koncertech, k napsání knihy o Richardu Wagnerovi, o jeho operách Mystery Richarda Wagnera. A myslím si, že ta Wagnerova hudba i Wagnerovo dílo je neuvěřitelně inspirativní doteď a každý si mě může najít spoustu svých vlastních příběhů a doporučuji vám všem, abyste se na tu výjimečnou událost Rýnského zlata v Praze šli podívat.